Jako každoročně, tak i letos měli rybáři začátkem listopadu v Dolní Benešově na Pilno. Probíhal zde výlov rybníka Nezmar a tato akce se již dlouhé roky těší velké oblíbenosti. Vždycky první víkend v listopadu je v Benešově spojen s výlovem největšího rybníku v okrese, což je rybník Nezmar. Je to naše stěžejní akce tady na Opavsku výměrou, kubaturou s milionem kubíků vody na celé severní Moravě. Strávit dopoledne na čerstvém vzduchu v přírodě a se zajímavým zážitkem přišlo mnoho místních i přespolních. A je vidět, že lidi už to mají zapsáno ve svých kalendářích, protože účast je naprosto úžasná. Byť zatím to počasí je takové všelijaké, větrno trošku občas prší, ale myslím si, že každý, kdo přijde, tak nelituje, protože vidět výlov na vlastní oči, sáhnout si na tu rybku, tak si myslím, že to je zážitek jako úplně úžasný. Rybáři z již téměř vypuštěného rybníka stahovali ryby do sítí. Ze sítí pak ryby putovaly do kádí, kde byly připraveny k prodeji a dalšímu přechování. I v rámci firmy je to jeden z nejlepších rybníků, protože ta produkce je tu fantastická. Je to na čisté vodě řeky Opavy, Moravice. Štěrkové podloží, které se i příjemně odrazí na kvalitě masa. Po výlovu se ryby odvezou na sádky, kde sádkujeme do vánočního období a zásobujeme celou severní Moravu. Nic nejde na export, je to regionální tady produkt, takže jsme rádi, když ve Slezsku a na severní Moravě lidi našeho kapra kupují. Každým rokem přijíždím strojit, pomáhat rybářům. Paráda. Čeky, těšíme se už na vánočního kapra. No je to perfektní, to ani není jak výlov, ale to je jak ještě, já nevím, nějaké taková lidová veselice, perfektní. Šlape jim to výborně, počasí jim vyšlo, nemají nějaké horko, vím, že to nemají rádi. Každoročně hodně lidí, super to tady je. Počasí vyšlo, neprší, takže já myslím, že všichni budou spokojeni. No kapra ještě nemám, ale určitě si ho koupím na závěr. Zatím kapra na Vánoce nemám, protože vím, že v Benešově jsou kapři až do Vánoc, takže mám dostatek času. Myslím si, že v listopadu kupovat kapra na Vánoce je trošku brzo. Vůbec v Dolní Benešově, kde ty kapři jsou k dispozici po celý rok. Pod taktovkou domácího hodonínského rybářství zde vše šlapalo jako na drátkách. Gro produkce je kapr, máme tu i vedlejší ryby, dravé, štiků, sandáta, sumce, z těch dalších kaprovitých, amura, tolstolobika, lína, letos máme pěknýho. Ryba narostla pěkně, ten výběr má přes 3 kg, ta jednička má 2,5 kg. Uvidíme, kolik kusů tady máme, jak bylo to studený jaro, tak ty ztráty bývají větší, kusový. Moravští rybáři do Dolního Benešova přivezli také rybí zajímavosti. Každý rok dovážíme jednak na ukázku i na prodej bazénové ryby, okrasné, jesetery, veslonose. Takže i tady to je poměrně zajímavá záležitost. Pro návštěvníky byly připraveny stánky s rybími pochutinami, ale i teplými nápoji. Máme tady smažené ryby výborné, prodáváme živou rybu i zpracovanou pro zákazníky. Pak je tu nespočet stánků. Myslím si, že Nezmar sám o sobě je úplně úžasný a jenom procházka kolem rybníka vždycky člověka sklidní a to je to, proč se to dělá. Přeji, aby ten výlov byl úžasný, aby měli dostatek kapru na Vánoce a lidi zase byli spokojeni. Včera jsme vylovili 580 metráků, teď v prvním zátahu je tak 200, to jsme na nějakých 800 a myslím, že v lovišti ještě tak 200-300 by mělo být. Takže ač jsem měl obavy, tak to vypadá velice zajímavě letos. Je to pro nás srdeční záležitost a i spojená s tím, že tu máme kamarády, kteří nám pomáhají s výlovem. Každý rok se na to těší, je tu dobrá parta. Musí chodit v zimě, voda má teď ve vodě studený 5 stupňů a za to jim musím poděkovat a věřím, že i do dalších let prostě nám zachovají přízeň.
z Dolního Benešova, Lenka Racko.